Enemy movement sighted. Do not let them escape. Teď je to funguje, říkat. Hlavně neříkej, že mi to řekl já. Si přiznáš, do píče. Tři náš bys nahitovaný. Wow. Enemy helicopter has reached the target area. Do not let it escape. Enemy helicopter is start ready. Frag out. Our units have been eliminated. Tři heli mám. Já bude jeden. To je nejhorší hra proti Čechům, ty vole, to je fakt za trest. Jo, no nelezte tam. Přesně. No, nebo tak ne. Má málo, je na hoře. Jeden. Druhý. A jsme v píči. Třetí. To je Glock. Na, na, se znáš? Já jsem levej. Mission successful. All enemies have been eliminated. Enemy movement sighted. Ty vás byly mi dvě hávka, tak to stane. Hrašu jeden, vedle barát. Já bych, jo. Ale snipa tam bude taky někde, McQueene. Protože se sejmula kolena ze strany, takže bude někde v tom děrovaném mostě.
pěkně. Na mostě. Tak pojď. Aha. Ne, ještě ne. A mezi barákama, kurva. Vole. Ne, tam vrnuše mezi barákami. All enemies have been eliminated. Ty napíše hacky. Enemy map sighted. Do not let them escape. A co máme, máme obranu, ty vole, a co? Má hity z Glocka. Oni tam jsou dva. Já tam jsem. Tak asi je to dva. Units have been eliminated. Enemy movement sighted. Do not let them escape. Na jejich tunelu je slipa. Poslední u tunelu slipa, půjde přes nás. Mission successful. All enemies have been eliminated. Enemy movement sighted. Do not let them escape. Mě to jsem hitnul. On už je na našem. Je za na, je za brak, potom dva. Ještě půjde jeden za všechno. Pěkně. Bacha na záda. To co dal? 60 HP, jedna střela pistolku a měl si to na. Tak to pájo. Mission live. Establish contact with the enemy and set the extraction. Mezi barákama nejspíš. Na střeche. Kde byl ten sniper? Na střeche, jeden na městě.
zase v píči. Units have been eliminated. Mission live. Establish contact with the heli and set the extraction. Ty vole, co to je, ty kurvo? Ta střecha je dole. Ty vole, pak přiběhne most, čurák. Kde je? Tady za barákem. Pojď, mám taky granáty, jestli chceš vyšet. Ale oni jsou traja. Ne, ač tě mi flashy do cesty, keď to rašujem, ty vole. Pičo, tři jo. Mission live. Establish contact with the heli. Měla strašně, ale když jsem mohl mít dva nebo jeden. Uživatel ve vaší místnosti ztratil připojení. Za mostom. Beží k heli, snipa. Může prikrů. Běží k nám. Jo, jasně, určitě. Sniper, watch out! Čo, vole, další, to už je třetí. Uživatel vstoupil do vaší místnosti. Čo, jak ví prostě. Mission failed. Our units have been eliminated. Mission live. Establish control. Jo, jasně, určitě.
Pěkně. Mission live. Establish contact with the heli and set the instruction. Fire in the hole. Drag out. Mission live. Establish contact with the heli and set the extraction. Call in another. No, I'm not a problem. Dva dozad, oba dva nahitované. Jeden tak pěkně. To je ta snipa, či tak. Už jdu na vás. Už asi nemusíš. A už tam sám. Aha. Co by si? Extraction point confirmed. Bird is en route. Helicopter is start ready. Mission failed. Our units have been eliminated. Takže. Takže nemusíš. A Peťo, kam jdeš? Peťo, musel, já končím. Děkuji tobě.